Já jsem začínal v Bohemce v 6 letech a asi o 10 let hraju za Slávy už. Můj fotbalový začátek, já jsem začal vlastně hrát asi v 6 letech za sousední vesnici, kde bydlím, za FK Sokol Trstěnice. Po chvíli jsem se stěhoval do Znojma a už asi 3,5 roku jsem tady ve Slávii. Začínal jsem s fotbalem ve Slávii, v mých 6 letech jsem nastoupil a od té doby už jsem ve Slávii, nikdy mě nenapadlo nikam přestupovat. Já jsem začínal v Lečí nad Sázavou, jako Benjamin, jako žák, pak jsem se přestoupil do Jihlavy a z Jihlavy se mě vytáhla Slávie. Fotbalový úspěch asi to, že jsem tady v Ačku a když to vezmu v mládeži nebo v dorostu, tak určitě mistr republiky. Tak by to bylo asi, že jsem se dostal teďka do přípravy s A týmem Slávie a nevím, možná taky Bican Cup, který jsme vyhráli s ročníkem 93. Asi určitě s reprezentací, když jsme jezdili na kvalifikaci a takhle, pak jsem se bohužel zranil, na mistrovství Evropy jsem se už nedostal. A pak asi turnaj se Slávií v Belgii, co jsme vyhráli. Pak asi právě přestup z té hlavy do Slávie. Myslím, že jsem kreativní střední záložník. Myslím si, že jsem technický hráč, a který dokáže dát i gol. Jsem střední záložník, občas mohu nastupovat i z kraje, kde mě to také baví. Jsem spíše ofenzivní než do defenzívy. Hraju střední zálohu, ofenzivní a no, to je tak asi všechno. Tak jsem pravý back, no a snažím se hrát dopředu, odbránit a připravovat šance spoluhráčů. Určitě útočně, protože většinou mi trenéři vytýkají, že se po ztrátě míče pozdě vracím, ale tak na tom budu pracovat, aby to bylo co nejlepší. Asi to bude ze Znojma pan Moravec, který mě vedl dlouho ve Znojmě, a tady ve Slávii nejdéle asi pan Jíra nebo Šmejkal, takže ti také. V žákách to byl pan Karoch a potom v dorostu si myslím, že všichni trenéři, kteří mě vedli, udělali velký kus práce. Tak asi pan Jíra, když jsem sem přišel do Slávie, a teďka pan Petrouš, pod ním jsem taky dlouho byl celkem. Pan Vyhnal. Vyhnal, protože měli jsme dobré vztahy, byla s ním sranda a byl to skvělý trenér, rozuměl fotbalu. A Petr už vlastně ještě. Doufám, že to bylo kvůli dobrým výkonům, co jsem podával, a že budu podávat pořád, abych v Ačku zůstal co nejdýl a stal se základním členem sestavy. Tak já myslím, že my tu půl sezonu jsme nezačali úplně ideálně, co se týkalo herně i výsledkově, ale poté jsme se dostali do tempa, získávali jsme hodně bodů. Nakonec jsme skončili druzí, což si myslím, že je dobrý, i herně to bylo v pohodě. A z toho důvodu si myslím, že si nás trenér vytáhl víc vlastně s klukama, protože jsme měli asi nejvíce odehráno v jiné roce. Dal jsem pár gólů a snad i díky tomu jsem tady. Jelikož jsme jako druhý v tabulce, dařilo se týmu, tak by, že i mně se dařilo. A za výkony si mě snad pan trenér vytáhl. No. No, skončili jsme druhý, asi 6 bodů za Brnem. Myslím si, že to bylo celý úspěch. My jsme tam výbornou sérii, když jsme zvítězili několik zápasů za sebou, tak asi proto. Já jako fanoušek, jako malý, když se vlastně postupovalo, to jsem tady ještě nebyl, protože jsem z Moravy, tak jsem zase tak často zápasy Slávy nenavštěvoval. Ale asi můj největší zážitek bude teďka derby, když se vyhrál nad Spartou a byl to dobrý zápas. Když to vezmu tenhle rok, tak určitě derby ze Spartu, který se povedlo, a v minulosti byli tam mistrů. Byl to ten postup, když Slávy postupila z té ligy mistrů, jsem byl na tribuně, tak to bylo pěkný. Když jsem podával míče, když jsem byl malej, tak jsme podávali na stranově míče a Slavia hrála s Ajaxem Amsterdam o postup do Ligy mistrů a vyhráli 2-1 a to byl asi největší zážitek. Teďka se hlavně musí ve Slavii tady a hrát tady
a v budoucnu samozřejmě se podívat do zahraničí. Tak cíl bude asi teďka se tady probovat do základní sestavy nebo zatím hrát co nejvíc a postupem času se dostat snad do základní sestavy Slavie a pak se uvidí. Hlavně se prosadit v Ačku ve Slavii a po nějakých letech se přestoupit do zahraničí a vyhrát nějaký poháry. Prosadit se tady ve Slavii, pomoct Slavii co nejvíc a uvidí se.